pokoj a dobro. Člověk má rád radost. My se rádi radujeme, potřebujeme se radovat. Radostný život je krásný a, a když člověk nemá radost, tak ten život je jako i těžký. Takže radost je dar Ducha Svatého, je to velká milost. A vůbec to není jednoduché to udělat, aby člověk byl, byl radostný, aby v sobě měl radost. Lidi se rozradostňují, hledají radost různě, méně či více šťastně a nešťastně, ale radost je strašně důležitá věc pro život. Když se říká, že to je koření života. Tak mě tak napadlo něco k té radosti ještě, že jsem si říkal, že jsou radosti takový ty nejvnitřnější, to je radost ducha svatého, to je radost z dobra, radost z lásky, radost z krásy, radost z naděje třeba, že, jo, že máme naději na spásu. Takže těch zdrojů radosti je strašně moc. Ale já bych se chtěl dotknout jednoho typu radostí, který lidi ani nedomýšlej a vlastně nám škodí. Je to radost z mé dobrých věcí. Třeba, na tři slova, co říkají, škodo, radost. Radost třeba, když se někomu něco nepovede. Jo? Když třeba ten, kdo mi ublížil, pak třeba sám zažije něco těžkého, bolavého nebo tak, a a, my, a pak v člověku může naskočit takový, a taky na něho došlo, vidíš to, já jsem to říkal, vidíš to, teď si to, teď to, jo, a vlastně je to taková zvláštní, zvrácená vlastně radost, radost z neštěstí druhého, radost z toho, že, jo, a to, to je nebezpečná radost, že sice ona nějak potěší, nějak jako, jakou si radost to zprostředkuje, a těch splodin a důsledků, který to sebou přináší, je daleko víc, než to, jaké si dobro, to příjemno, které mi to přináší. Takže škodolibost, škodu, radost, teda radost z neštěstí, to je, to je strašně nebezpečná věc. Ďábel se nedovede radovat, on se dovede tak už klíbat nebo chechtat, nebo tak jako, jo, on taky dovede mít jakousi radost, ale ne tu pravou radost. Nebo další, taková radost může být sobecká radost, jo. Třeba, když já dostanu něco a řeknu si, tak a já to mám, a oni to nemají a já si to užiju, a oni mají smůlu, jo. A taky mě to může těšit, že jo. No, a to je sobecká radost, chamtivá radost, jo, nepřející radost, no, to je taky jako špatná radost. Nebo další taková špatná radost může být třeba eh, radost třeba z podvádění. No, třeba děti, když hrajou nějakou hru a teď jako podvedou nějak tak šikovně, jako božulej, nikdo na to nepřijde a oni mají radost. Jo, že se jim to povedlo. No, ostatní dospělí taky dovedou. Takhle mít takovou radost z krádeže z podvodů, z nějaké nespravedlivě získané výhody. Jo? A, a, jo, takže taky je ještě spousta radostí, tak zkusme se zamyslet, jestli i my nemáme někde nějaké radůstky, které nám vlastně neprospívají, které vůbec nejsou ve shodě s Duchem Svatým, které nás vlastně ve výsledku okrádají o radost protože máme pak špatné svědomí, nebo nemáme pak v sobě lásku, nemáme v sobě pokoja. Takže i když nám to jakousi radost zprostředkuje, tak nám to vlastně většinu radosti sebere, tak to je jako nebezpečné. To jsem chtěl takhle vychytat těch pár špatných radostí, které můžou vypadat trošku taky, jako že dávají člověku něco hezkého, ale vlastně mu škodí a škodí i jeho okolí. Takže bacha na tyhle zdroje radosti, které... Eh, nebo taky to můžou být ty radosti to žít tělu, že jo? žít svému tělu to je vlastně nějaký sobecká radost že, jo? že se soustředíme na ten svůj osobní pocit a profit třeba vášně nebo něco jo, a potom vlastně, ale je to bez ohledu bez ohledné na celek na okolí, ale i na moji vlastní duši takže těch radostí které mohou vlastně uškodit a ne udělat dobře je vlastně dost a dost a ne vždy lidi je zahlídnou a ne vždy si uvědomějí, že vlastně to je takhle je. Takže zkusme se zamyslet, jestli i my někde ve svém životě nemáme nějaké zdroje radosti, radůstek, jo, které jako relaxu nebo něčeho, které mi vlastně škodí. A kterých je potřeba se zříct. Aby jsme si nezapleveli to nitro a ne, nezabránili Bohu nás naplnit tou pravou radostí, pravým pokojem, tím štěstím od Boha, které je blahoslavení čistého srdce, oni budou vidět Boha. Tak to mi napadlo k té radosti. Tak ahoj.